jako váš oblíbený Jonna, tak jsem tady s mojí kámoškou, která je teďka pryč. Jo, to je, ona má úplně basic skin, já vím. Teďka se tady připojil kámoš. To by mě zajímalo, kde. Tam je už. Takže. No, kámoš se na ní ještě připojil. Co to má sakra za skin? To je kámoš. To je kámoš, který má Springtrapa, že? To je kámoš. Čau. Čus, kámo. Čus. Jo. Jo, píše, já jsem to věděl. Čau. Jak je? Počkej, pojď sem, Terezo. No tak si zatím uděj skin. OK. Uděláš si skin svůj vlastní. OK. Terko, ale udělej si svůj vlastní jako dobrý skin. Ona ti rozumím a vůbec nevím, co meleš. Ne, nemám. Jako už kámoš si dělá svůj vlastní skin a on je... Co? Jo, OK. Já myslím, že si zahraješ s táma Brookhaven. No, mě už moc ten Brookhaven nebaví. Aha. Škoda. Já jsem ho hrála tak už 1000krát. Já ho jako taky hrál, jo, ale mě strašně baví ho jako hrát třeba s kámošema. Jo, to mě taky, ale tak když jsme našli včera, Tak ličky, takže tenhle je skin můj v Brookhavenu a já se asi s kámošem rozloučím. Kámo, já jdu s kámoškou i s mojí holkou hrát. Bereš? Nebude ti to vadit? Uvidíme, co odepíše. Ne. Počkej, co napsal? Ale on nic nenapsal. Jo, no. Dobře, nevadí mu to a tak co bráško, zahraju si příště s tebou. Haló? Se strašně buguje. Takže čau, kámo. Takže my jdeme za kámoškou. Takže už jsem tam a zatím poslouchám parodie. Pane bože. Co? Nevím. Prosím, Praga. Dobrý, končím. Dobrý, já jsem si to nechtěl takhle to. Kde seš? Už jedu. Kde seš? Já jsem na začátku, čekám. Až uvidíš nějakýho týpka, co všechno rozbourává, tak to jsem já. No, vidím jako tady nějakého Jo, vidím tě. Počkej! Stůj! Pojď sem! Mě ještě zabiješ! Moje auto! Ty jsi špiča. Nenávidím tě. Jdu pro auto číslo 2. Běžím! Ne, netípuj mi to. To byla jen sranda lidi. Tak. Ono mi to doopravdy zase netíplo. Tak dobře, tak já ji zavolám zpátky. Proti Praga Jazz. Já ji zavolám, debič. Proč mi to nejde? Požádný mobil, ty vole. No huráš teď. Dobrý, jdu jí volat. A zatím si pustím parodii. A to se vyplatí. Dobrý, nevím, co psala. No co? Dobrý, já ji volám. Mě to nezajímá. Pojď sem! Svinu. Pojď sem, ty pičo. Pojď sem! On je furt zdrá. Ježiš!
tam baba, ale tak to už dávno mám. Prečo mi to típáš? Ty! Mobile! Omlouvám se lidi, že jsem zařval. No? Ty se tam chceš zapálit? Se jako Eličky omlouvám, ale můj telefon je tak postižený. Haha, no, budu tě sledovat. Jedu za tebou. No. Ještě mi zabij. Kam jedeš? Co děláš? Dobrý, já končím, já jedu. O tebe protože já mám 71 z 263 a protože já jsem to dneska trošku hrál. Já také. A strašně mě to baví, protože je to prostě lidská nejlepší hra. A pokud chcete, abych natočil další video třeba s kámoši. Teď jsem u očka. No, já teďka lezu nahoru na Sněžku. Tam jsem byla. Tam je Homer, tlustý Homer jako Santa. Malá kapočo! Teď házím beka. Tak. Hej, počkej, tak čekej na mě, sraz si někde dáme. U Homerové práce, protože já tam teďka jedu. U Homera doma. Tak vydrž. Já nevím, kde má Homer důvore. Úplně na... Práci teda, pardon. Kurňa, to seš ty, ne, to je tady nějaký... Čauky, ty tady skáčíš backflip. Ne, to nejsem já. To nejsi ty, ale já tady říkám někomu ahojky. Nevím komu. Počkej, kde seš? Tam, kde ty ní. Tak já myslím, že bude sráz. No, vždyť jsem u Homerovýho domu. Hurá, už tam jedu. Jo, vidím tě, kopíruj mé auto. Já? No jo, aha, tak nic. Jo, vidím tě, čau. Tady jsem. Ona neumí lidi. Ještě jednou do mě nabouráš, tak jsi mrtvá a já jdu semka teďka. Tady zaparkuju stylově. Boha, si mi ukradl auto. Parkuješ jak blbej. A tady je bar, jako rapboard. No nedivte se, lidi, trošku umím rapovat. To je úplně jako parkovat neumím, ale to je... Co to je? Co to? Kurva. Dobře, tak to není otevřený. Kde seš? Tam, kde ty ne, more. Hej, víš, kolik je 6 plus 4? Ne, nevím. Protože tady je 6 plus 4 rovná se 4. No právě. Pojď napít. Takže já si takhle krásně nastupím do mého krásného hotelu. No, tak u Homerové práce to sraz. No teď, já jsem tam byl. Jsem jel. Protože tam je, já jsem byl v jeho práci už. Jo, vidím tě, čau. Já ne. Teď jsem přijel. A běžím tam, protože tam jsem nahoře umíral. Včera vůbec mi to nejde a já se tam chci dostat. Já chci tu rybu, protože ta... Že já jsem ten skateboard nedodělala celý. Ne. Já jo. Prosím! Počkej, co? Já nemůžu prostě na rozdíl od tebe. To je pravda. Co to je? Dobrý, kašlu na tu rybu a jdu nahoru. Tady spí... Co? Tady je spící Homer. Tady je postižený Homer a tady Homer, který uklouzl. Tam byl zlatý Homer. Svítící Homer, protože on tam měl kyselinu. Takže já jdu za ním. Či je tam něco ještě? Tady je ten Homer. To mi nejde? Či co? Já ho chci! To nejde. Čau. Čus. Ryba mi nejde, ani ten Homer. Já nevím proč.
Mám ho! Teď nemusíš pištět. Já vím, no. A ta ryba mě štve. Tebe jebe. No mě úplně jebe, já vím, no. Dobrý, seru na tu rybu. Je taky. Hej, jaký máš oči? Já mám modrý. Další věc, co máme stejného. My k sobě totálka patříme. Já si to taky myslím. Máš světle nebo tmavě? Světlý. Kurva. Ne, teda kecám, tmavý. Kurva. Počkej, co? Tak jaký máš? Světlý. No tak dobře, tak jsem ti kecal, mám taky světlý. A! Mě to vyhodilo! Na tu fotečku a zjistím si. Hej, to nechápu. Víš, jak se u té Homerové práce? Svý oči. Jo, počkej, ale víš, jak jsi u té Homerové práce, jak tam má ty komíny? Ne, nevím. Tak ono ti to strašně odpálí. Ty vole, O, tady je gigant. Mám ho. Mám Homer Hulk. Homer Hulk. To jsem fakt nikdy neslyšel. Terko? No, hraju furt. Ne! Dobrý, já jsem na letadle a mám... Ty jsi kde? Nebo něco nakreslím, jako vždycky. Počkej, co? Kde seš? Doma. Ale kde? Doma. Ale jako ve hře, jestli jsi tady či ne. Jsi tady? Ne. Ty jsi odpojila? Jo. Já jdu hrát nějaký ovíčko. Já hraju. Pane bože. Já vím, co hraješ, jdu za tebou. A koupil jsem si ledičky výherní tanec, který mi stál asi 100 robuxů, teda, co? Já robuxy vlastně nemám. Mi stál 100 coinů a já nevím, co mám nakreslit. Prosím vás, já jsem se jako tady bugl. Chicken, nevíte chicken. Nevím, ale máme NA, já tady mám NA, já tady mám NA a... Počkej, co? Jsi tady se mnou? Jsi se mnou? Ne, nejsem. Takže já se zase odpojím, jak i chtěl. Počkej, ty nevíš, co je čika? Chicken vím, ale ty nevíš, že to je chicken. Já se odpojím, milé, tak čekej a za 3, 2, 1, teď se můžem to spavit. Doufám, že tě tam teď budu mít. No, protože já jsem se odpojil s dovolením. Jo, mám tě tam. Já nevím, protože mi se moje noha! Já jsem byl Hej, chceš něco říct? Počkej, já tam mě... Já jsem byl lidičky vzhůru do půl čtvrté ráno. Já tak komu napíšu, teda to nic, no, už mi napíšu. Jo, jsi tady se mnou. No to vím taky, more. Počkej, ty víš, Co je to? my máme kreslit TV, ale já nemůžu nic kreslit. Proč? Protože mě to buglo. Sami lidi to vidí. Já nevím. Halo? Nemůžu nic kreslit. Dobrý, jak já tady nebudu asi kreslit, tady budu jen takhle stát, tak i chtěl. To zkus poslat. Co? Zkus to poslat. Já to mám uzamčeno. Takže ty ani nehraješ. Jako hraju, jo, ale nemůžu nic dělat, protože se mi to buglo. Tak čego? Já jdu ven. Jak ven? Jdu ven, jdu. Jako ven, jako ven? No jako ven. Jako v realitě ven? V té hře jdu ven. Jak jsem to měl vědět?
No dobrý, jak to mám vědět, já nejsem vědma. Večer jdu někam ven. No, já jako takhle chodím. Že já jsem tady ještě teď venku doma, ale já tady jako tady nebudu, jo? A myslím, že když půjdu sem venku, když si s tebou volám a mám telefon na nabíječce, je to logika? Ano. Jasně, že není. Je, protože ty můžeš mít terasu a tam jakoby třeba venkovní terasu a můžeš mít tam na ní elektřinu. Oh my god! To jsi nečekala, co? To jsi nečekala, co, tuhle odpověď. Co děláš? Nic. Tak si to spalní. Já celou dobu tady čekám, až uběhne ten čas. Ještě mi chybí 48 sekund a já nic nemůžu dělat. Chápeš to? Jo, tak hele, když tam bude žádná práce, tak to dám 5, protože to bude tvoje. Nic jsem ti nerozuměl a pokud chceš si jít zahrát něco zábavnějšího, určitě lidi ví co, teda pokud neví, tak já jim to když tak tady nikam napíšu a pokud si to chceš vidět co, tak můžeš si mě vyhledat a dát mi odběr, díky. Takže, já si odpoju. Na čem to natáčíš? Na YouTube, na tabletě. A jak se jmenuješ? Jonathan 99K. 99K. No. Velký jo. A bude tam takový malinký kluk na motorce a potom to jsem já. Na telefonu a vyhledám si na telefonu. To jebe. Co to je? No dobře, dávám jeden, to se mi nelíbí. Doufám, že já mám srdíčko. Srdíčko. Tam jsem kreslila srdíčko. Tady nevím, co to je, dávám jeden. Fuj, to je hnusný, tomu dávám 1. Já nemůžu hodnotit. Co to je? Fuj, dávám jeden. Dávám 1. Nechutný. Nevím. Ne, to jsem já. Ty? Jo. Dobře, tak dávám 5. To mě pobavilo. Říkáš TV, já TV neumím kreslit, tak... Co? Ty neumíš kreslit televizi? Umím. Co to je? Dobře, nedáš žádný bod. No, ty jsi vyhrála! Já vyhrála. Cože? Co prosím? Rychlá hra a ona lidíterka vyhrála. Pane bože. Ty jsi hacker. Nesvítí? Jdu za tebou. Musím aj mít lidi, protože za 8 sekund. Počkej, půjď, já vím. To dělá tady toto. Já už to vím, co. Ještě máme Ace. Nevím, co to lidi mám nakreslit, to prostě takhle nakreslím. Takže už dám takhle velké srdce. Tak, vezmu černou. Dám takto, tady A udělám. už vidíš. Já vím, co to dělá. To dělá tady ten gábl, tady to, tímto. Tak. Já něco nakreslil, nevím co, popravdě, a ještě tady lidi takhle napíšu. Nedivte se. Terry? Terko? Terko? Ona mě to čípla. Jestli víně. Počkej, ona tady není? Neříkej mi, že tady není.
Počkej, to mi... Ona tady zas není! Dobře, volám zpátky, nebo ona co zas dělá? Tak jsem taky blbá? Jezus, musím zavolat. Takže volám ji zpátky. Ona nic nehraje? Je nízký. Na účtu máte Tak asi když nemůže hrát. 2 haléřů. Tak asi nic. Aha, ona mi No? Jo, ty mi voláš přes tablet, sorry. Tak určitě. Tak určitě. No a já nevím, maličky, co mám dělat. Tak já asi půjdu si zahrát. Jako nevím, co to tady je, popravdě, ale vůbec netuším. Lemeon! Dobrý den. Dobrý den, celý den, bába leze komínem. Co je? On vůbec nereaguje, už na to nemám nervy. Takže já si jdu lámat kosti, nebo víte co, tady končím, čus. Ne, to si... What the hell? Mám tady držák a tím tě fláknu. Au, moje hlava. Tím tě fláknu. Au, moje hlava. Dobrý, končím, čus.